Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, per favore, no. Fajn, Skeleto! Střílej! Allora, traditori! Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Zabezlovat s pískem! Ustupuju! Přesunem se! Ke mně! Do prdele, pozor! Tomáš! Gesù! Aia! Ammacciarsi, rezzafare prigionieri prima che arriva l'esercito. Desátníku, ten chlap říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchačku. Skeleto, sem! Spara tu con noi, poi ammazzo! Tudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet! Máš granát, bacha! Hoď do toho okna granát! O, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Na schody. Hele, makroni, všechno vás! Ještě furt je to sranda? Zdechni! Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Jsem hned za tebou. Ammazzo tutti! Mám ho! Arrenditi o gli faccio saltare il cervello. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! Ale co? Tak tady je. Koho to kurva zajímá? Střílej! A co jsi nám dělal? Hej, střílej, minice! Jak chceš, debile? Na tomhle balkóně to nepůjde. Vole, zvrátíme se rovnic. A kurva! Altri pazienti! Arrivano altri pazienti! Portare botti! Další, dole, u kostela! Na nákladě!
Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Slizel. Non sparate, pecciotti. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare. Credi davvero, Don Calò? Guerra è finita. Cacetto, un congeco quando samaritano mi cucina. Venuti all'imperare. Ma chi è quello? Lo conoscete? Amici, no. Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiarsi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Kalo, hlava Siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Dice per voi. Se Proč? volete qualcosa. Protože jim to řekl.